jsou domácí, ale první je Barbora Sukalová a je z Nového Podhorova. Je solistkou folklorního souboru Kordouka, hraje na klavír a chodí do hodin zpěvu. V budoucnu by se chtěla zpěvu věnovat profesionálně. Barbora má totiž za sebou mnoho pěveckých úspěchů. Před 2 lety se probojovala až do velkých pozic do celostátního kola. Nyní nám zaspívá píseň Měla jsem šohajka. A zaspívá vám píseň Šohajku, šohajku. Vyhodnocení zpěváčku, ale hlavně určit, kdo